Takže, jak jste už jistě pochopili, tak jsme se přesunuli. Přesunuli jsme se do Kanto. Je to kousíček od delta Mekongu, vlastně je to největší město na deltě. A teďka aktuálně vyrážíme na klasický market, food market a potom na street markety tady kolem a pak uvidíme. Každopádně dneska takhle, zítra máme naplánovaný nějaký výlet. Tak. Místní Eva a Vašek a velké koncerty místní. Nacházíme se právě na mostě lásky. To je adekvátní množství světýlek pro moji osobu, takže všechno je v pořádku. A jo, jdeme. Hele, dneska to byl takový poklidný den docela. Matyáš si udělal zase nový kámoše, tentokrát z Belgie. Já jsem mu říkala pak, až už jak jsme se rozloučili, že už žádný nový kámoše nechci, že mi to stačí. 11:45 a jdeme si lehnout. Zítra nás čeká dopolední pohodička a odpoledne výlet. Tak se těším na zítra. Dobré ráno. Že se tím jistej, že si dáváš 10. fočko. Hello! His name Vic. If you forgot his name Vietnam, his name Vic. Vic? Yeah, Vic. Vietnamese. Okay. Hello. Slowly. Thank you. Wow. Tak, teď se nacházíme na Mekong řece a odbočili jsme z toho hlavního kanálu. A teďka vám můžu něco povyprávět, protože paní zrovna nepovídá, nebo teďka na mě kouká, že povídá. A je to hrozně fajn, protože jsme se zase dozvěděli hrozně moc věcí. Vyrážíme právě do templu. Nádhera. A dokonce to můžeme i natáčet. Plně. We can take your shoe off later. Before we make blessing ceremony, and then we burn incense with me for the Buddha. You can talk anything with the Buddha, but before we make kirtan. Dobrý, krásně to bylo, dostali jsme náramky. Jsou náramky pro peníze. Tak jo? Uvidíme. This is the
the traditional music for Khmer people. Look like Khmer people, they good for this, and the monks look like the teacher teaching for them. How you doing? You good? No, most of school they decide the uniform. Let's get on. Now we can go back to the Byli jsme se podívat na ten templ, který máme nakonec natočený, bylo to úplně úžasné. A já mám tady naši už kamarádku, která nás provázela a ona vám jenom v rychlosti řekne, co dělá a my vám potom hodíme kontakt pod video na ní. Hello, my name's Wing and I'm brought up in the Mekong Delta. Yes. And I look like I often make the tour around the Mekong Delta. If all of you interested about the life in the Mekong Delta, please contact to me. It depends on if you're interested about the life in the countryside. We would like invite all of you to visit. Look like in the countryside. Yeah. Look like the temple, for example. Yeah, for example, to visit the temple in Binh Long City. Yeah, one of the city in the Mekong Delta, and look like the pagoda for Khmer people. Yeah, and look like I think it's a thing for all. Takže budete mít kontakt, je přístupná na WhatsAppu normálně a na jedné aplikaci to vám taky nasdílíme a když budete tady, tak ji určitě kontaktujte, bylo to úplně boží. Thank you. Thank you. A dorazili jsme teda z výletu, jsme oba dva unešení a nějakým způsobem to procesujeme. Ale každopádně teďka sedíme tady před hotelem, za chviličku se jdem osprchovat a vyrazíme ještě na jídlo. Další večer, další hotpot. Ale je to mňam. No worries. I v té restauraci, jak jsme byli a tak tam hráli dětská fotbal a přijde mi, že je to tu hodně o sportu. Prostě oni jsou zapálení do sportu a tak a vlastně se mi to strašně líbí, ale tak je to taky tím, že mají krásné počasí a teploučko a prostě vyběhnou ven a hrajou. Dobré ránko. Jsme akorát na snídani a čeká nás výlet. Čeká nás výlet s naším kamarádem, který nás na ten výlet včera pozval. Jedeme motorkou někam hodinku za město. Dostali jsme vietnamské pokyny, co si máme oblíct. Dlouhé kalhoty, dlouhé věci nahoru i ponožky. Protože pojedeme hoďku, tak aby nás nesežehlo sluníčko. A my upřímně moc nevíme, kam jedeme a co nás čeká, tak se necháme překvapit všichni. Dostali jsme doporučení od paní z prohlídky včerejší, že tady je to krásné. Ta architektura a ty barvy a všechny ty kytičky kolem, krásné. Musíte se vyzout samozřejmě. Village. Absolutně nevíme, kde jsme, ale jeli jsme asi hodinu na skútru. Byla to nejšílenější cesta, jakou jsem kdy zažila.
Myslím si, že Matyáš... Matyáš má zážitek na celý život řízení. Jakože mě se chtělo tak 10krát brečet zoufalstvím. Mně taky. Jako bylo to psycho. Fakt jsem nic horšího jsem zatím nezažila. What they are doing with these. Byli jsme na čajík ledový, trošičku jsme se zpamatovali a aktuálně vyrážíme na Papáničko. To je vesnice tady místní. Je to fakt nádherný. Tady je cestička taková. Tady je domeček, druhý domeček, tady jsme byli se podívat. A tady mají dragon fruit. Jsme právě dorazili. Které nám připravila papání. S sebou jsme si brali grilovanou kachnu a nudle, pokud já si dobře pamatuju. I'm just like, oh my god. A všechno vyhazuju do řeky. Cože dělají? Vyhazuju všechno do řeky, jako jo, no. plasty, všechno. Všechno, tady to plave. Oh wow. Dole, já už jsem úplně vyřízený. Jakože já miluju déšť, ale mám největší strach z té cesty zpátky. A největší strach mám o Matýska, protože on bude řídit sám. Já se povezu s lokálem. Já mám o tebe strach. Ne, nemám. On umí líp řídit než já tady v tom provozu. A my jsme měli asi největší zážitek v našem životě. Ne asi, ale určitě. Dneska se stalo všechno, podle mě, co se tady dá zažít. A ty emoce jsou tak silné, že jsme oba dva měli na krajíčku. Jsme přijeli do hotelu. A jsou hlavně o tom, že jsme poznali fakt úplně jako do morku kostí ten život tady. Byli jsme v takové té lokální části, fakt jako lokální, ne ve městě, ale prostě bokem, kde žijou oni, kteří za to platí pro nás pár šušňů a jak fungujou a tak projížděli jsme nejužšíma uličkama. Já jsem naštěstí měla tu možnost sedět za tím lokálem na skútru, protože kdybych seděla za Matyášem, tak se někde vyvrátíme, protože to je fakt těžké řídit tu motorku v úzkých prostorách. Já jsem strašně ráda, že jsme v pořádku, že se nám nic nestalo. Já nevím, co bych k tomu dodal, no jako jestli si někdo myslí, že v Evropě je nějaký šílený provoz, tak přijďte sem. Sedněte na skútr. Ideálně s nějakým lokálem a jděte s tím lokálem. Ale jako za mě to byl prostě nejlepší zážitek v mém životě, protože to vystoupení z té komfortní zóny, jako kdybych tady neměl toho lokála, tak nikdy takhle nejedeme, ale prostě on řekl, pojďte, to bude v pohodě. Pro ní to bylo úplně v pohodě, protože to dělá každý den. Jdem si dát nějaký drink, jdem si dát hlavně sprchu, vyprat si pár oblečení, protože potřebujeme na cestu zpátky něco teplejšího. Jo, to je z Kanto vše. Tak my cestujeme tímhle z Kanto do Ho Chi Minh, do Saigonu. To je nejhorší cesta v mém životě, je mi nejhůř, je mi blbě, ten člověk řídí jako prase. Jak se jede? Hrozný to je. Jakože hrozný. Já už, jako fakt jsem asi nezažila horšího řidiče.
Je, počkej. Hello. Máme tady poslední den Vietnamu. My si dáváme občerstvovací čajík a kafe místní. A vyrážíme nakoupit nějaké ještě věcičky, ovoce a tak. Dokonce si bereme s sebou takový ten thermobox, protože máme vlastně s sebou jenom jeden kufr. A tím pádem můžeme mít ještě další zavazadlo. Byl jsem thermobox. A na co ho máme? Máme to, protože se mi nechce kupovat jakoby Kufry. hand carry. Tak Jsme si na odbavení vzali Jo, box zapade. prostě. za 50. Máme nakoupeno. Máme před sebou asi poslední bumbohue ve Vietnamu. A za maličkou chviličku už vyrazíme na letiště. Čekala jsem, že to bude těžší, to loučení se s Vietnamem, ale už jsme na cestě a na letiště a dokonce ani nebrečím, což se na cestě z Konda nestalo. Ještě nejsme na letišti. Ale je pravda, že ještě není všem pláčům konec, takže...